a ředitelem Gymnázia Boženy Němcové se stává... Já jsem tajný agent Pavel Lehar, krycí jménem Levhart, nový ředitel prestižního hradeckého gymnázia pro nadané žáky. Byl jsem vyslán, abych tuto školu očistil od největší špíny, která kazí její jméno. A tou je Sexta A. 6 let jsem čekal. 6 let, abych převzal vedení a mohl se soustředit na své životní poslání. Zneškodnit je. Sexta A je notoricky známá třída s bohatou historií. K tomuto úkolu ale přistupuji s opatrností. Je to vychytralá, sehraná a nevyzpytatelná banda. No to nemyslíte vážně. Jako fakt. Není proto divu, že se jim nikdo z učitelů nechce a není schopen postavit. Takže jak jsem si moc užil. A něco k 6A? Pane učiteli, dáte si? Ne, díky, mám svoji. Jo? No tak na zdraví. Na zdraví. Ale žáku to bylo fajn. Běžně utíkají z hodin, kdykoliv se jim zachce. Jak se to spočítá, podle toho potom ještě máme. Ano, prosím. Učiteli, já bych si potřeboval dojít na číslo 2. Tak utíkej. Já chápu, že při práci si musíme dát ještě i pauzu na odpočinek. Nějaký klid tady. Dobrý den, já bych vás poprosila 10 baget a 1 myš, prosím. Budu platit hotově. Dobře, 562. Dobře, tak já vám to dám takhle. A prosím, drobný se nechte, ty nejsou potřeba. Děkuju moc krát. Někteří učitelé se snaží sjednat pořádek sami, ale marně. No, oni jsou takový jako hodně hlučný, neklidný, ale jinak docela sympatický. Ale strašný je, když tam někdo na tom mobilu. Jo, to já opravdu nenávidím, to by mě mohlo to mě čerzit. Jak jsem se podezřel, že máte občanské právo? Máš vole, strana, který ochranu osobnosti. Patří tedy v základě občanské právo, který patří v základní právní člověka, který právě samozřejmě nekonou. Čili osobnost může být telefonovou, Jaroslave, zasloužená způsobem nechám, dost. Dobrý, tak klid. Prosím vás, na mě si v boxu dejte pozor. Jo, čili víte, že já... Podívejme se na tu paži, a to můj pravý hák je až smrtelný, že? Bohužel většinu učitelů si ta třída získala na svou stranu. Chlapci, je tam krásně, dáme si 1500, pojďme. Co řekneme na Afgán? A na Indiánka? My se dohodneme, že jo? Volejbal. Hned od začátku ve funkci jsem nestrácel čas. Okamžitě jsem se pustil do práce. Najel jsem na svou stranu 2 komplice. Agentky v přestrojení. Podplukovnici V, dlouholetou odpůrkyni této třídy, která se do mé tajné mise zapojila zcela dobrovolně. Zase, pondělí ráno přijdu do třídy, tam polovina lidí a pak se scházejí, já začnu, protože maturitní ročník, spousta práce. A když jsem v nejlepším, když mluvím, mám to opravdu přichystaný, promyšlený, tak se začnou scházet. Ale to není jak šváby na pivo, se vsadím, že v hospodě jsou všichni dřív, než je dohodnutý čas. A tady prostě jeden přijde, sáhodlouhá omluva, mě to nezajímá. Sednu, mlčím, zapisuju si, ne?
to mají pořád spoustu řečí, jo? Ale jakmile se na něco zeptám, tak je tam ticho. Všichni čekají, až promluví Imrich, Marek spí, Pepa kecá, když se ho na něco zeptám, tak mlčí, když tam vůbec přišel a tak dále. Na to nemám, prosím. Končím s vámi. Dělím práci. Tady se taky nemaká, budu moc napřít, tak prostě děvčím. To ale nestačilo. Musel jsem se k ním dostat blíž. Plukovnice T, třídní učitelka. Měla je ráda. Stejně se mi ji podařilo zlomit. Společně s těmito zkušenými dámami jsem připravil mega banger plán, jak tuto skupinu zneškodnit. Plán, na jehož uskutečnění jsem čekal celých 6 let. Tak, tady jako se má východní Evropu, tak to zkuste znovu, které stále tam budou patřit. Pojď se na mapu. A máte to, konečně spadla plec. Jste v háji. I vy, pančelko? I já. Že máte šanci. Měl jsem je na dlani. Zahnali jsme je a obklíčili ve třídě v momentě, kdy to nejméně čekali. Jenže třídu jsem podcenil. Měla nečekaného komplice. Stávej ty grázlery za katr. Odmocně na zemou. Já už dělat nebudu ani 1 minutu, ani 1 vteřinu. Odcházím, už nepřijdu, zítra nikam nepůjdu, nevylezu z baráku, ležet pěkně zůstanu, jako někde v ústavu. Ať mám klidně ostudu, dělat ale nebudu, dokud běhat budu tu. Dokud běhat budu tu, nikam chodit nebudu, ani jinam nepůjdu. Pozor na